poznámky. Aspoň někdy si je píšu. Ahoj, já jsem Wonderbolt a vítám vás po hodně dlouhé, už nevím jak moc dlouhé, době u dalšího videa. Proč videa nebyly a jak to teďka bude, k tomu se dostanu právě v průběhu tohohle videa, ale teďka na začátek bych vám hrozně rád poděkoval, že jste na mě v uvozovkách počkali a že se furt přibývali už je nás víc než 900, což je úplně super a hrozně vám za to děkuju. Nebojte se, nevykašlal jsem se na to, řešil jsem různé věci, byl jsem hodně v práci a teďka se k tomu právě všemu budeme dostávat. Co tady mám jako první? Práce. Největší část prázdnin, pokud nepočítám tábor, vlastně i přes tábor, bylo, když jsem byl v práci. V té práci jsem nejdřív nebyl v Praze, byl jsem kousek od Hradce Králové. Jak víte, tak se tam staví dálnice D11 a já jsem byl právě v práci na brigádě, protože chci studovat archeologii nebo paleontologii, tak jsem dělal archeologický výzkum v podstatě tam, kde se bude stavět ta dálnice. Ale jelikož to bylo uprostřed pole, tak jsme tam nic nenašli. Ale potom v Praze začalo být zajímavější. Jelikož pro nás nebylo úplně příjemný být prostě takhle v Hradci a být v podstatě odříznutý od skoro veškerého kontaktu, OK, Wi-Fi tam byla, ale neskutečně pomalá. Takže nás pak přesunuli do Prahy, kde se otevřel projekt novej v Modřanech, kde se stavějí nový baráky. Takže tam jsme taky dělali archeologický výzkum, akorát tam jsme zaprvé pracovali, jakože fakt pracovali, což v Hradci úplně nebylo. A za druhý tam bylo spousta úžasných nálezů. Neříkám, že jsme našli jako obrovskou hrobku, jako v Indiana Jonesovi, ale byly tam zajímavé střepy od vás a taky spousta kostí. To vlastně můžu ukázat. Tady to, co vidíte, jsou právě nálezy, které mě jako nejvíc zaujaly a tak. Tady to je zub krávy, stolička to tak vypadá. Tady to je čelist nějakýho, nějaký psovitý šelmy, nejspíš asi už psa. A tady to jsou prostě střepy z různých váz a takových zajímavých jiných věcí. Takže takovéhle věci jsme nacházeli v té Praze. A bylo toho tam fakt hodně. Jinak období té Prahy byla doba bronzová, takže v podstatě všechno, co se tam našlo, bylo průměrně z doby bronzový. Ta keramika, co tam byla, byla převážně jako zemědělská, takže ne moc žádným vzorem. Ale ta práce mě bavila a o to hlavně mě šlo, aby mě to bavilo, ta práce. Problém právě byl, že jsem tam byl od 7 od rána do 5 do odpoledne, takže jsem právě neměl úplně moc času a fakt, že jakože jsme tam kopali a hrabali, takže jsem byl úplně vyřízený. Kromě práce jsem si taky i trošku užíval, byl jsem na jednom festivalu, který byl v Karlovarském kraji a taky jsem si po dlouhý době jakoby zařídil na takovou další vzdálenost, protože cestou tam jsem řídil a bylo to docela zábavné. Jeli jsme tam ještě s parkářmi a s našimi, kteří si pak vzali auto a jeli na výlet dál, takže já jsem nás tam vysadil. A oni pak jeli dál. Cestou zpátky jsem neřídil, protože by... No, prostě by to nebylo dobrý. Hlavně jsem po 5 minutách v autě usnul. Jinak ten festival se jmenoval Povaleč. V Karlovarském kraji je právě vesnice, která se jmenuje Valeč. A je tam takový zámecký areál, taková zahrada obrovská. Tak tam to je každý rok. Myslím, že po 12. to letos bylo. Já jsem tam byl poprvé. Další věc se odehrála přímo tady v Praze. Ne tady u mě doma, ale u kivadla, neboli u Stalina, nebo nevím, jaký ještě přízvisk to místo má. Každopádně konají se tam různě koncerty přes rok. Ono, když si lajknete na Facebooku to jejich stránku, tak oni tam dávají ty události, které se tam prostě, který tam budou. A právě jedna kapela byla, ve který hrál kamarád, takže na tý jsme tam byli. A pak ještě, myslím, minulej týden někdy jsme tam byli taky na jednom koncertu, který úplně neposlouchám, takže jsem tam tak jako byl na straně, občas jsem se šel něco vyfotit z noční Prahy a zase jsem tam šel poslouchat zpátky, ostatní byli v kotli a tak. Takže je docela pravděpodobný, že když bude nějaký koncert u kivadla, tak tam možná bude. Už jenom proto, že tam je hezký výlet. A vlastně jako poslední bod, který jsem dělal, bylo, že jsem tam docela jako cestoval po České republice. Asi jako dvě hlavní zastávky, které jsem měl, byla Plzeň, kde jsem potkal spoustu úžasných lidí, protože tam byl sraz na Kašiho hokej a tak dále, co byly z Plzně. Takže jsem se tam stavil, pokecal jsem, poznal jsem nový lidi, takže to bylo super. Další cestou dalekou, nedalekou, spíš hodně dalekou jsem se vydal do Brna, kde jsem pomáhal stěhovat, takže jsem jel po D1. Nikdy nechcete jet po D1. Je to teror. Nejenom, že ta cesta je dlouhá, ale to se tak jako dalo přežít, že jsem si vždycky dal po hodině jako někde pauzu, ale ta silnice
je fakt příšerná. Holder je jednička, všichni to známe. Co se týče teďka nahrávání a streamování a budoucích takových věcí, tak jsem si pořídil jednu novou hračku. A to tuhle hračku. Avermedia Live Gamer Portable. Když to otevřu. Jo. Tak, já už to mám zapojený. Už tady mám jenom ty věci jako obal, připojení nějakých PSPčku a takovýhle věcí, což nemám. Takže já to mám zapojený právě k počítači, už jsem to nějak zapojoval, takže to mám plus minus zapojený. Zkoušel, možná jste viděli, že tak jako probliklo, že jsem online na Twitchi, když jsem to zkoušel zapnout. Na YouTube mi to nějak nejde zprovoznit, to streamu, ani jakoby vytvoří se stream, ale nedokážu ho zapnout. Ale je tam. Každopádně to ještě nějak zkusím pořešit, popřípadně do té doby budu ještě streamovat bez té krabičky. Což taky jde. Jinak co se týče pak let's playů z tohohle toho, tak by měly být v lepší kvalitě, už jsem to i zkoušel nastavovat a takovýhle věci, takže by to mělo být o něco lepší. Jak jste se také mohli všimnout, tak jsem úplně na jiném místě, než když jsem teďka točil vždycky vlogy. To jsem byl tam ve obýváku knihovny, nyní jsem u sebe v pokoji a mám tady nad tím vládu svou. Jo, předělal jsem si pokoj tak trošku, takže... Právě mám teďka velký monitor, ještě jakoby jeden, furt mám dva, ale vyměnil jsem monitor. Hlavně k tomu starému monitoru úplně nešla připojit Avermedia, protože tam měl starý konektory. Ale to je vedlejší. Takže mám teďka, jo, asi koukám tam, protože to tam je, tak jako to popisuju. Takže to mám teďka zapojený a předělaný a mám spoustu místa na stole. A tady v tom prostoru bylo křeslo, který teďka je sice jako hozený tamhle, ale bude rozebraný a někomu ho vydáme, nebo bude na půdu, nebo do kluvovny, nebo nějak někam. A vzniklo tady takovýhle místo na nahrávání. Ještě nevím, co udělám s tou tabulí. To mi pište do komentářů, co mám s tímhle udělat. Protože to dělá hrozný hluk a takovou ozvěnu hodně to rezonuje, protože když se otočím a udělám tak to rezonuje. Sice možná tam to není slyšet tolik jako tady, ale rezonuje to. A nyní se přesouváme k poslední části, a to jsou obecně videa. V poslední době mě tak jako přestává bavit, nebo spíš se chci věnovat takovýma těma videama ne let's playovejma, což neznamená, že let's play nebude jako jednou za čas nějaký. Našel jsem si od zahraničních nějakých youtuberů, co točí nějaký let's play, tak jsem si našel nějaký zajímavý třeba Minecraftový mapy, takže to by mohlo být třeba zajímavý. Ale nevím, přijde mi takový zbytečný a chci ten kanál teďka ubírat trošku takovým jiným směrem. Neříkám teda, že nebude žádný let's play, ale chtěl bych se víc zaměřovat na vlogy. Což znamená i, že možná videa budou trošku méně častějc, než jsem se je snažil dělat v minulém roce. Přece jenom k tomu vlogu potřebuji jakoby větší prostor, nebo ne prostor, potřebuji víc času na to všechno udělat. Teďka je pokrok, že jsem si k tomuhle napsal jakoby scénář v podstatě. Nebo jenom body, o kterých chci mluvit a pak to rozkecám. Já se jakoby nikdy nepíšu scénář jako větu od věty, ale vždycky si jenom napíšu téma, o kterém chci mluvit a pak to prostě nějak okecám. A když se mi něco líbí nebo napadne nebo něco, tak to tam prostě použiju. Teďka už mě asi nenapadá co dalšího, ani na papíru nemám co dalšího, bych vám krásného řekl. Jenom vám popřeju hodně štěstí do nového roku, protože tohle video už jsem chtěl vydat včera, jakože 1. září a nějak se to úplně nepovedlo, protože jsem právě předělal pokoj a nestihl jsem to. Každopádně 2. je taky den. Přeju vám hodně štěstí do nového školního roku. Nejenom školního, ale i samozřejmě kroužky začínají na novo a tak. Takže spousta věcí začíná a spousta taky bude pokračovat, takže nepřestávejte v koníčkách, který děláte. Poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit, možná jsem si všiml, že v průběhu videa vlevo nahoře vyskakovaly takový kolečka s okýnkama. Takže tam mě určitě sledujte na ostatních sociálních sítích, jako to je Facebook, Instagram a Twitch, jo, tyhle tři jsem tam dával a pak tam je, můžete hodit like. Každopádně určitě tam můžete sledovat, já tam občas i něco přidávám na Instagram a Facebook teďka moc ne, ale zase začnu. Tak na měsíc, než na to zapomenu. Ale budu se snažit. Každopádně to bude pro dnešní video už všechno, já už to nebudu prodlužovat. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, budu rád, když hodíte palec nahoru. Napište dolů nějaký rozumný, zajímavý komentář. Co děláte třeba, co budete dělat novýho letošní rok, nebo v čem budete pokračovat.
Napište nápady, co udělat s touhle tabulí, jestli ji mám sundat, nebo tam něco vymyslet, protože nevím, co bych tam vymyslel. A pokud mě neznáte, tak budu rád, když hodíte odběr. To bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Zatím se mějte a čau. Jo, zbývala minuta.